Ještě se podíváme na práci s jasem a kontrastem a další nástroje, které jsou podobné. V panelu nástrojů, který najdeme v každém lepším grafickém editoru, jsou to nástroje rozmazat, zaostřit, zesvětlit. Typicky se tyto nástroje používají při přechodech, takže když vyřízneme kus objektu, vložíme ho tak, aby nebyl výrazně viditelný. Ty hrany trošku můžeme zaostřit, rozmazat, aby nepůsobilo, že obrázek je vyříznutý. Nejprve tedy něco obecně k nástrojům. Já začnu tady s nástrojem zesvětlení a stmavení. Tak jak už z názvu vychází, tak to, co mám v daném výběru, v tomhle případě je to štětec, můžeme nastavit nějaký tvar, symbol, po případě, jestli chceme štětec tvrdý a měkký, doporučuji vyzkoušet jak tvrdý, tak měkký štětec. Uvidíte rozdíl na první pohled. Jo, a můžeme nějakou část třeba, teďka mám zapnuté stmavení, tak já můžu nějakou část stmavit. Jo, stačí jenom párkrát poklikat. Jo, samozřejmě, kdybyste jeli, tak můžete už vidět, jo, takže stmavuju. Po případě, když to překliknete nebo s kontrolem, tak to zase zesvětlujete, jo, takže typicky bych chtěl zase zesvětlit tady část, tak stačí jenom párkrát kliknout. Jo, a samozřejmě, když jde přes sebe, jak to přesvětluji jako celek. Rozostření, zaostření funguje stejným způsobem. Teďka máme blur, rozostření, kde nějaký detail můžeme rozostřit, já to zkusím přehnat. No, máme tady vysokou míru, aby se to přehnali. No, tak tím se to teda rozostřili. Opačný nástroj zase naopak umí zaostřit nějaké detaily. No, zase nějakou míru nám udává sílu. Opět tohle je jenom nějaké nastavení štětce jako takového. Další nástroj je tedy nástroj rozmazat, který a vlastně může obrázek různě rozmazat. Typicky se používá při přechodech. My si teďka ukážeme, jak s tím a to nástrojem pracovat prakticky. Můžeme použít výběr. Vyřízneme si tady ten sloup. Já ho od oka vyříznu. Dneska to tady vezmu trošku s tím tmavým sloupem. Mám Ctrl-C, Ctrl-V. Vložím si ho na druhou stranu, nástrojem překlopit si ho otočíme, aby tou tmavou částí se ho přidali do toho sloupu. A teďka můžeme vidět, když se podíváme vedle, tak ten rozdíl je dost výrazný. Tak my si to pomocí těchto nástrojů můžeme trošku upravit. Rozmazat, zmenšíme si tady velikost. Jo, doporučuje se po každém řezu trošičku to aspoň před ty hrany. To je velice citlivý. A vy si samozřejmě, jak si to nastavíte, tak to určitě to nepřehánějte. Hlavně tohleto nástroj rozmazat je vhodný vyloženě na ostré hrany. No, že můžete tady až úplně zamazat. Tady to trošku přeženem, tady to je to, jak to nevadí. No, tak. Samozřejmě máme tady nějakou míru, nám udává tu sílu a tak. Po případě můžeme tady nás použít i nějaký nástroj, jo, když jsme tady třeba chtěli to trošku stmavit. Já to tady akorát nástroj stmavit, jo. To můžeme takhle jenom trošku přejet. Spíše tady u těch tmavších částí to přejedeme.
Tady zase to můžeme naopak třeba zesvětlit vůči tomu. A ideálně trošičku rozostřit, to bude ještě lepší. Takže dáme blur. Já určitě to nepřeháně s rozostřováním. No. Tak. Vlastně výsledný sloup vypadá mnohem lépe, než vypadal předtím. To je vše.